Výstava orchidejí. Ta patří ke stěžejním akcím, které zahrada každoročně připravuje. Poprvé se ve skleníku Fata Morgana konala už v roce 2006 a od té doby každý rok přilákala tisíce obdivovatelů těchto rostlin. Ráda nalákám diváky, můžou tady v prostoru skleníku, který je pojat docela přírodně, tak vidět zhruba kolem tisícovky orchidejí a to, jak různé barevné hybridy, ze kterých jsou tady vytvořeny nádherná aranžma, tak i původní botanické druhy, které rostou v přírodě a které pěstujeme ve svých sbírkách a ty, které nám tady nakvetly a vystavujeme ve vitrínách. Tak jako bývá zvykem, každým rokem je výstava v novém. Letos je pod taktovkou přední české floristky Kláry Franc Vavříkové. Jsme šli cestou nejmenšího odporu, to znamená nekonkurovat těm nádherným orchidejím a hlavně expozici, původní expozici Fata Morgány. Takže jednoduchý tvar kruhu byla jasná volba. A proč zrovna tvar kruhu? Je to nejjednodušší tvar, v přírodě nejpřirozenější, nejestetičtější a je to vlastně taková i symbolika. Je to symbol zrození, symbol života, je to vlastně věnec. Patronkami výstavy se staly známé české osobnosti, mezi nimi například i herečka Ivana Chýlková. A jaký má tedy vztah k orchidejím? Velmi kladný, protože už mi řekli, že nemusím po odkvetení vyhazovat, že budou za rok nebo do půl roku zase aktivní. Čili mám k ním velmi kladný vztah, protože jsou vytrvalé, odolné, stejně jako já. Výstava bude ve skleníku Fata Morgana k vidění až do konce března. Natálie Forsterová, Televize Praha.